Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Po docela dlouhé době jsme dostali doslova nálož nových trailerů a informací od Marvel Studios. A to co se týče seriálu Loki, WandaVision, What If a The Falcon and Winter Soldier. A v tomto videu si rozebereme trailer na Lokiho z alternativní reality, protože trailer přinesl docela dost nových a zajímavých informací. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. Tento bod může být samozřejmě dílem toho, jak je trailer sestříhán, nebo spíše co je z něj pomocí speciálních efektů odmazáno. Ale vypadá to, že se Loki s událostí v Avengers Endgame dostane z bitvy o New York do pouště na neznámé planetě. A vypadá to, jako kdyby ztratil Tesseract, protože se rozhlíží, ale nikde ho nevidí. Každopádně, tento alternativní Loki pro účely nového seriálu použil Tesseract stejně, jako když Thanos používal kámen prostoru. Tedy vytvořil si portál a společně s kamenem Nekonečna se teleportoval pryč. Pro Lokiho to ale byla novinka, takže mu nejspíš vypadl z ruky a bude se snažit ho získat zpátky. Co se týče Lokiho přistání v poušti, tak to ještě docela nápadně připomíná scénu z prvního Ironmana, ve které Tony použil první verzi svého obleku pro útěk a odlet z jeskyně teroristů. Jak jsme se za chvíli ale dozvěděli, tak na této poušti Loki není sám a po chvíli k němu přišli nějací místní obyvatelé. Co se jich týče, tak vypadají jako tradiční Mongolové, takže je i dost možné, že zatím se Loki přesunul jen v rámci planety Země někam do pouště Gobi. Přeci jen, Loki se teleportoval v rychlosti a zatím ještě neumí Tesseract pořádně používat. Dávalo by tak smysl, že se teleportoval jen v rámci naší planety a větší skok prostorem přijde až později. A za okamžik se nám v traileru ukázala i organizace TVA, neboli Time Variance Authority, neboli komiksová organizace zodpovědná za hlídání cestování časoprostorem, který tím může být narušen, a jejich úkolem je časoprostor hlídat a udržovat jeho rovnováhu. V traileru to vypadá na obří budovu, protože i v komiksech se jedná hlavně o byrokratickou organizaci, která sice hlídá rovnováhu, ale také si vede záznamy o čase a událostech v celém multiverzu. Loki možná nebude zprvu jen vězeň, protože to vypadá, že TVA o něj má větší zájem. Viděli jsme i scénu ve výtahu této organizace, kde s ním komunikuje postava jménem Mobius M. Mobius, což je jeden z byrokratů organizace TVA, kterého známe i z komiksů. V seriálu ho stvární herec Owen Wilson, takže k MCU se přidá další velké herecké jméno. Mobius v podstatě dělá Lokimu prohlídku po celém zařízení, takže je možné, že nejprve bude TVA chtít, aby se Loki stal jejich agentem. Pochopitelně, ale musí TVA aplikovat i nějaká bezpečnostní opatření, takže Loki je spoutaný a na krku má obojek. Docela podobný tomu, co měli mutanti ve vězení v druhém filmu Deadpoola. V traileru pak bylo naznačeno, že se jedná o bombu, ale nejspíš Loki mu potlačuje i jeho superschopnosti, jinak by už nejspíš utekl. V ukázkách ze seriálu Loki se ukázala i neznámá postava s lucernou, kterou použila k útoku na základnu organizace TVA. Později pak tato postava sleduje jednu z misí organizace TVA skrz bezpečnostní kamery. Zatím tady nevíme, o koho se jedná, ale je třeba možné, že v rámci příchozího multiverza to bude alternativní Loki, který se vrátil, aby zničil organizaci TVA. Co se týče multiverza, tak pokud si vzpomínáte na první Avengers, tak ve scéně s Tonym a Lokim v Avengers Tower, Tony řekl Lokimu, že neexistuje žádná verze, ve které by bitvu o New York vyhrál. Jenže to se teď může změnit díky multiverzu, protože v jednom ze záběrů v traileru byl vidět Loki se Starkovým zrcadlem, specifickým právě pro scénu v Avengers Tower. Jenže v této scéně má jiný oblek, než měl v původních Avengers a zreplikované scéně v Avengers Endgame. Dost možná to tedy znamená, že se Loki bude moci vracet časem a že se vrátí i do bodu, kde může změnit výsledek bitvy o New York. Zde bych chtěl ještě dodat, že podle mě bude trailer dost přeházený, ale osobně bych řekl, že třeba v první půli seriálu uvidíme Lokiho cesty do alternativních realit, kde si bude zkoušet co by kdyby. A tím pak na sebe upoutá pozornost organizace TVA, která ho třeba v půlce seriálu zajme, bude ho vyslýchat a pak se stane jím agentem. No a finále už pak bude poněkud vážnější. Každopádně, než půjdeme dále, tak vy mi do komentářů dejte vědět, jak se vám trailer na seriál Loki líbil a co si o něm zatím myslíte. A jako tradičně, nezapomeňte dát like tomuto videu.
Dále nám pak byla představena i struktura organizace TVA. Krátce jsme viděli herečku Gugum Bataro, která předsedá soudní síni, ve které se asi alespoň nějakou chvíli bude nacházet i Loki a kde budou rozhodovat o jeho dalším osudu. Později v traileru pak bojovala s Lokim, který se nejspíš snažilo útěk. Viděli jsme i 3 sochy postav, které budou důležité pro organizaci TVA, a jejich tváře jsme viděli i v soudní síni. Zatím se spekuluje, že jednou ze soch by měl být Kang Dobyvatel, který je potvrzen do 3. pokračování Ant-Mana. Podle mě je ale pravděpodobnější, že budou mít spojitost s Living Tribunalem. Ten je v komiksech charakteristický tím, že dohlíží nad všemi realitami multiverza a také má 3 různé tváře, přičemž ta 4. je vlastně zrcadlo. Osobně bych tedy typoval odkaz právě na Living Tribunala. Při vyslýchání Lokiho bude Mobius používat jeho vzpomínky, kdy v traileru jsme viděli, jak je Loki přemožen původními Avengers, na což jistě nerad vzpomíná. Mohlo se ale jednat o procházení alternativní mise, protože v dalším záběru jsme viděli Lokiho s vojáky organizace TVA, jak jsou v obchodním domě jménem Roxcart. To určitě odkazuje na komiksovou Roxxon Corporation, která je často v roli záporáků pro superhrdiny. Loki má v této scéně již normální oblek, takže se nejspíš jedná o jeho misi pod hlavičkou TVA. Krátce jsme viděli jeden z ochranných turniketů, ve kterém někdo vybouchnul, protože na záběru jsou jasně vidět pozůstatky výbuchu. Pravděpodobně, kdo se pokusí uniknout skrz tento turniket s obojkem na krku, tak vybouchne. Krátce jsme viděli i Mobiuse, jak se něco předává s holčičí postavou. Na pozadí scény je ale vidět vitráž znázorňující ďábla jako nějakého svatého. Mobius byl možná v Helu, což je alternativní realita, nad kterou v Marvel komiksech vládne Mephisto. A teď už se dostáváme k části, kde je naznačen souboj mezi Lokim a hlavní ženskou postavou organizace TVA, která bude předsedat i jejich soudu. Loki zrovna předvádí svůj oblíbený trik s prohozením svých dýk. A vypadá to, že je ve stejném obleku, jako při misi v obchoďáku Roxcart. Také jsme dostali pohled nejspíš na alternativní katastrofu, protože nad fialově laděnou planetou, která připomíná Vormir, je vidět roztříštěný měsíc, ze kterého dopadají jeho kusy v podobě meteoritů na planetu. To, že by se mohlo jednat o Vormir, naznačuje i další scéna, kde je vidět Black Widow, která k nám sedí zády na Vormiru. Může se tedy objevit jen podobná herečka v nějaké apokalyptické vizi, nebo se opravdu Loki, který už tak bude alternativní, setká i s alternativními verzemi nám známých hrdinů. Kromě této apokalyptické vize jsme viděli i zničený New York, kde je vidět i zničená Stark lomeno Avengers Tower. Nejspíš se tak jedná o jednu z alternativ, kde Loki bitvu o New York vyhrál a kterou Loki navštíví, protože má na sobě podobnou košili a kravatu jako ve scénách s organizací TVA. Celý trailer ale pochopitelně nezapomněl ani na easter eggy a srandičky. Marvel ukáže svou vlastní teorii o tom, kdo byl D.B. Cooper, což je pseudonym zloděje, který v roce 1971 unesl Boeing 747, letící z Portlandu do Seattlu. Za to ještě na palubě letadla dostal výkupné v hodnotě 200 000 amerických dolarů. Pak vyskočil i s penězi a panákem z letadla a pak už ho nikdo nikdy neviděl. V případě traileru si Loki pamatoval, kde se objeví Bifrost či Bifrost a vyskočil z letadla i s penězi tak, aby se Bifrostem teleportoval pryč. Velkým easter eggem byla i scéna, ve které měl Loki svou helmu a zeleně laděný oblek. A k tomu měl ještě na sobě placku s nápisem Vote Loki, což je odkaz na komiksovou sérii, kde právě kandidoval na prezidenta Spojených států. V té samé scéně je skryt ještě jeden malý easter egg, a to arkádový automat jménem Polybius. To je automat, který sice nikdy neexistoval, ale koluje o něm legenda, že se asi na měsíc objevil v Portlandu a pak záhadně zmizel. Ale kdo si na něm stihnul zahrát, tak zešílel. No a to už je k rozboru traileru všechno. Rozhodně mi do komentářů nezapomeňte dát vědět, jak se vám trailer líbil. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jak se vám trailer na seriál Loki líbil a co si o něm zatím myslíte. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.